Oui, Olivier, je regarde. Zase pustíme motivační video jenom pro nás. To dáme. What's stopping you? Are you too tired? Didn't get enough sleep? Don't have enough energy? Don't have enough time? Is that what's stopping you right now? Don't have enough money? Is that the thing? Or is the thing that's stopping you, you? Excuses sound best. The person is making them up. Snows with yourself. Get off the pity party. Think about sad and sob stories trying to get people to show up to your pity parties and your pity parades. If you ever see me in a Rolls Royce, a 6 or 7 star hotel, living my life to the fullest, I work my ass off to get it. Davide, vypni si access sources that you have in your country and your community. You got a problem with your life. You got a problem with your environment. Do something about it. If you want it, go get it. Recognize the excuses are not valid. They're conjured up, they're fabricated, they're lies. And how do you stop the lies? You stop the lies with the truth. And the truth is, you have time. You have the skill, you have the knowledge and the support and the willpower and the discipline to get it done. The fruit of everything good in life begins with a challenge. Everything is a pill that's worthwhile. And this, it's not going to come to you, and it's not going to fall in your lap, and it's not going to be something that, oh my God, it just was so simple. It's always going to be difficult. If you want it, you got to go get it. This is your chance. This is your shot. This is your moment. This is your time. This is your place. This is your opportunity. This is my time. This is my moment. Tomorrow. Ain't no such thing as tomorrow. We only got today. It's your dream. If you wanted to have it, reach your butt up and make it happen. If you wanted to have it, rise and grind. You still got work to do. Stay on that basketball court. Stay on that football field. It's grind season, homie. Kubo, díky za tenhle krátký začátek. Já vás všechny zdravím. Tak, teď jenom nevím, jestli bude fungovat v pohodě i kamera nebo ne, protože mi tady počítač hlásí, že mě k tomu nepustí. Uvidíme. A já jsem sdílel obrazovku, tak proto. Tak, takže díky, že jste dneska tady s námi. Jenom, Danuško, slyšíte mě? Je to všechno v pohodě? Jo, je to slyšet? OK, dobře. Takže jediný, co mi nejde v tuhle chvíli, tak mi nejde kamera, takže mě nevidíte. Každopádně, kdo z vás mě neznáte, jste tady dneska poprvé. Moje jméno je Jaroslav Pilný, já jsem jedním ze spoluzakladatelů projektu My Trees. Jsem moc rád, že tady dneska jsou nové tváře, že tady jsou lidé, kteří jsou na tomhle tom Zoomku poprvé. Já řeknu i ten důvod, proč tady dneska jste.
Když to půjde sdílet, tak hodím i jednu krátkou prezentaci pro vás ve sdílení, abyste věděli v podstatě ten důvod vlastně, co se v tuhle chvíli odehrává, jaké možnosti jsou tady pro vás, pro ty, kteří jsou úplně noví, protože ten dnešek v tuhle chvíli bude hlavně o vás. Jo, bude to o vás, bude to o možnostech, které tady jsou pro vás. Pokud máte někoho, kdo to nestihnul dneska v tuhle chvíli do té konference, tak ještě je šance mu poslat záznam, protože jakmile v noci naběhne, tak ho tam ještě dáme. Ale každopádně to Zoomko dnešní, tak to je o tom, že jsou tady dneska vaši přátelé, kteří vás dneska pozvali. Já teď jenom zkontroluji, že to bude v pohodě, že to uvidíte. Tak jenom, Kubo, řekni mi, jestli to okay. je to OK, super. Dobře, jo, takže pár informací z mojí strany k tomu, proč to Zoomko vlastně pro vás. To, co je pro nás podstatný, je, abychom vás dostali k úspěchu v tomhle tom biznesu, v tom, co děláme. Možná si to dneska ještě nedokážete představit, možná jste si ještě nepovídali s vašimi team leadery o tom, jak velký to je, co můžete očekávat. A my skutečně to, co dneska děláme, tak děláme zelený biznis, děláme zelený peníze, děláme biznis, ze kterým jsme se trefili obrovsky do trendu. A já čas od času těm lidem ukazuju i pravdu o tom, jak to v branži vlastně, ve který jsme, v síťovém marketingu, jak to v ní vypadá, protože lidi si to často neumí představit. Narážel jsem na to v posledních týdnech, že lidé, kteří dělají biznis jenom na národní úrovni, tak si neumí představit, jaký to je, když děláte něco, co nemá národní úroveň, co je mezinárodní, a vy jedete v tom flow, kdy prostě máte možnost se podílet na otvírání dalších zemí. A dneska mám jenom částečný data, jenom jsem vytáhnul ze síťového marketingu, jak to vypadá kolem tisícovky. Prostě jste tisící člověk na světě v téhle branži, který pracuje mezinárodně, kterýmu se to povedlo. Ty příjmy, které tady jsou teď vidět, kolem 40 tisíc dolarů za měsíc, to se týká právě té příčky kolem tisícovky těch lidí, těch nejlepších. Tak tady v téhle kategorii si troufnu říct, že to jsou i nejlepší národní příjmy. Jo, že lidi, kteří jsou na národní úrovni, tak se někam na tuhle tu kategorii, když ten trh opravdu zdravě jede a jede dostatečně dlouho, protože to se nedá udělat po roce, tak na tom zdravém trhu někde tahle ta příčka prostě je možná. Samozřejmě, když potom půjdeme dál, tak je to mezinárodní úroveň a to je to, o co tady běží. To je to, kde jsou příležitosti pro vás v rámci projektu My Trees, protože jste přišli ve správném okamžiku do správného projektu. A já jenom sleduju média, jenom sleduju to, co se děje kolem nás denodenně, kdy celý svět dneska mluví o stromech a náš biznes, když jsme ho plánovali někde 4 roky zpátky a řekli jsme, že vysadíme miliardu stromů, tak jsme netušili, že se staneme středobodem obrovského světového trendu a zájmu všech médií a všech lidí kolem nás, kterým to prostě není jedno. A to, co vás dovede k úspěchu, tak jsou správné informace, protože pokud nemáte informace, a nemáte správné vedení, nemáte leadership za sebou, nevíte, co máte dělat, tak to nedokážete. A my v tuhle chvíli startujeme My Trees Academy 2. Já denně teď čtu příběhy nových lidí, kteří se hlásí, kteří chtějí být součástí My Trees Academy 2. A dělá mi to obrovskou radost, protože za váma jsou obrovsky silný příběhy. Já nevím, v tuhle chvíli každý sám za sebe, jak na tom jste, v jaký jste životní situaci. Ale zkuste udělat jednu věc, je to krásný, jednoduchý cvičení. Zkuste vzít tu momentální situaci, v jaký se nacházíte, a je jedno, úplně jedno, jaká je, a dejte plus 5 let a přidejte 1 nulu k tomu současnému příjmu, který máte. Jo, nějaký příjem máte, ať je jakýkoliv, tak tomu příjmu dejte 1 nulu a přidejte k tomu 5 let. Já vám to neslíbím do roka, to nejde, to není možný. Prostě to jsou věci, které se nedají uspěchat, nedají se takhle rychle akcelerovat, ale když tomu dáte 5letý cyklus, tak v 5 letech dokážete udělat zázrak. A My Trees Academy je jedním z těch způsobů, jak vás dostat ke správným informacím, jak vás dostat do
každodenní činnosti, protože to není nic jiného, než si říct, dobře, 2 hodiny denně věnuju pozornost tomuhle projektu. A jakmile se dostanete do tohohle kolotoče mezi ty správné lidi, tak budete mít šanci pravidelně komunikovat s lídry MyTrees. 1x týdně nás čeká společný živý vysílání v tuhle tu chvíli na téhle platformě, na Zoom callu, takže tuhle platformu proto budeme používat. Pravidelně počítáme s tím, máme to tak naplánované, že to bude vždycky v neděli večer ve 20.45, takže to je to, co počítáme, že budeme dělat vlastně s touhle s tou komunitou lidí, kteří se do MyTrees Akademie přihlásí. A to, s čím můžete počítat, je to, že budete mít podporu těch lidí, kteří vás do MyTrees Akademie přizvali. To znamená těch team leaderů, kteří už si prošli prvním kolem, kteří mají úspěch, kteří jsou na kariéře MyTrees. A tyhle lidi s vámi budou sdílet svoje úspěchy, dají vám svoje rady, jak na to, ale zároveň mezi sebou, vy jako nováčci, budete mít šanci taky sdílet svoje úspěchy, neúspěchy, budete mít šanci se podělit o svoje radosti, o to, jak vám to jde nebo nejde. Jo? A to jsou věci, které jsou nesmírně důležité, protože to je to, co vás posouvá dopředu. A budeme mít společných 90 dní. Těch 90 dní je začátek toho 5letého cyklu, protože opravdu to je způsob, jak nastartovat, jak si to ošahat, jak získat trošičku sebedůvěry, abych mohl dál pokračovat a jak vytvořit základní vztahy s dalšími lidmi. Takže to je těch prvních 90 dnů intenzivní práce. To, co je důležitou podmínkou pro vás, kdo jste nový, 1 nová registrace do MyTrees plus vaše velké proč na e-mailovou adresu mytrees.akademie@gmail.com. Tohle vám stačí k tomu, abyste se nominovali do toho úzkého kruhu lidí, kteří s námi půjdou příští 3 měsíce. Pozor, budeme po vás chtít i nějakou práci v těch 3 měsících a budeme zároveň monitorovat vaše chování. To, jak skutečně pracujete, nepracujete, dostanete přesně zrcadlo, abyste viděli, jak se ty věci skutečně mají, abyste viděli ten reálný stav, protože to není nic jiného než práce. A já jsem si vytáhnul data 1 akademie, protože navazujeme na úspěšnou akademii, která probíhala od dubna letošního roku. Té se účastnilo 32 členů komunity MyTrees a 21 lidí z těch 32 se posunulo. To znamená, že 21 lidí z 32 udělalo nějaký úspěch, udělalo kus práce a 7 lidí, takže 1/3 z těch, kteří uspěli, tak kvalifikovalo kariéru nebo vyšší stupeň kariéry. A tohle jsou pro mě dostačující data na to, aby jsme to rozjeli znovu, aby jsme to dali znovu s další partou lidí. Samozřejmě lidé, kteří vás dneska pozvali do téhle akademie, tak jsou ti, kteří absolvovali 1. To znamená, že u nich už je to přesně o tom, že rostou, že duplikují svoji sílu, protože to není o jednotlivci, to není o tom, že jste na to sami, na tenhle typ biznisu, ale že tvoříte komunitu lidí, kteří mají podobné zájmy a kteří dělají podobnou věc. A já, pokud jste dneska na opravdu úplném začátku, protože dneska jsem hovořil s dámou, kterou jsem vlastně pozval pan Kučera, která je úplně čerstvá v projektu MyTrees, tak pro vás, kteří jste na úplném začátku, jste čerství, tak jenom pár důležitých informací k tomu, v jaké fázi se v tuhle chvíli nacházíme. Vlastně jak to s MyTrees je. Ve Vyčádě už se sází stromy. To je pro nás podstatný, tohle je náš pěstební materiál a to, co jsme dostali vlastně pár dní zpátky, tak nás obrovsky motivovalo, obrovsky potěšilo, protože naše první stromy už jsou v zemi. Samozřejmě tomu předcházely přípravné práce, museli jsme oplotit pozemek, museli jsme připravit půdu pro výsadbu, takže tam řádili traktory, museli jsme provést fertilizaci, museli jsme ten vlastně kus pozemku prohnojit,
No a v tuhle tu chvíli už jsou stromy v zemi, což je přesně to ono, kdy po roce a 4 měsících, teď rychle počítám, je to tak, tak po takhle krátké době, někdo mi tam kreslí do toho, ty brďo, tak po roce a 4 měsících, kdo z vás to je, někdo kreslí červeně, ty brďo, já to nejsem, tak po roce a 4 měsících, tak máme vlastně hotovo, máme stromy v zemi. Já teď nevím, jak to zruším, protože někdo z vás mi do toho šáhnul, ty brďo, máme narušitele tady. Tak v tuhle chvíli máme dokončený cyklus a to je obrovsky důležitý, protože na tom začátku jdete s vizí, s novým projektem a nevíte, jak to dopadne. A v podstatě lidé vám říkají, hele, já si počkám. Děkuju, kdo to smáznul zpátky. A my dneska po těch pár měsících od toho startu, kdy jsme odstartovali pre-launch, můžeme říct, hele lidi, prostě už je to hotový, už to máme kompletní a naše stromy už jsou v zemi, takže to je ta obrovská message, ze kterou teď můžete jít ven, protože už je to hotový, už to máme, už s tím můžeme za těma lidma. Samozřejmě, než šly stromy do země, tak se to muselo celý připravit. Tohle třeba byly pro mě radostný okamžiky, když jsem viděl, jak ta technika tam řádí a jak tam prostě funguje, protože to je to, co jsem studoval a to, co je mi blízký. A protože Jaroslav jako ten velký multilevelista, tak studoval zemědělskou školu a měl vlastně dělat úplně něco jiného než multilevel. No a teď to najednou vidím jako ten svůj obor a říkám si, ty vrdě lidi, hele, to je ono, to prostě to je paráda. A co je asi jako ještě důležitá věc, tak je to, že ty stromy jsou na pozemcích české firmy. To je asi jeden z dalších těch top vlastně momentů, protože často se lidé ptají na garance, samozřejmě tohle, tím neomráčím jeho Afričana ani člověka z Austrálie, ale pro člověka z České republiky nebo ze Slovenska je to nesmírně důležité, protože ten počátek je tady u nás. Nejsme žádná offshorka, žádný daňový ráj, ale společnost Perfect Network INC, která vlastní projekt My Trees, má odštěpný závod tady v České republice, takže všechno jede tady. Ale co je velmi důležité, tak ty pozemky jako takové, tak jsou v majetku české firmy. Takže a ne úplně malé, protože Degerance je společností, která vlastně od roku 2014 už udělala kus práce a dneska jsme na splaceným základním kapitálu téměř 70 milionů korun a tahle firma je ten, kdo vlastní pozemky. Jo, takže to jsou podstatné okamžiky. Tady jsou nabývací tituly, tohle je kupní smlouva na El Morichal, na těch více než 900 hektarů půdy. Je tam i razítko katastrálního úřadu, to je to zelený, co tam vidíte, takže dneska už je řádně El Morichal zapsaný v majetku společnosti Degerance SE. A tady je vytýčený ten pozemek, kde je vidět vlastně i to oplocení, který tam je. Máme tam víc než 100 hektarů nativního lesa jako součást toho pozemku. Takže tohle to všechno je velmi důležité. No a já vám prozradím ještě jednu věc. A ona je dost důležitá. A že to společně dáme, že pokud budete chtít, budete se to chtít naučit, tak to společně opravdu dokážeme, protože děláme něco, co má smysl. Tyhle ty záběry ty jsou z Krkonošského národního parku. Tohle je akce, kterou jsme absolvovali 2 týdny zpátky. Jsme toho všichni plní, protože jsme si to rozdali s kůrovcovou kalamitou. A když vezmu ten tým lidí, který tam byl, tak tam byli lidé z různých koutů Česka. Byli tam naši partneři z Německa, přicestovali tam naši partneři z Velké Británie. Takže to bylo opravdu mezinárodní, bylo to úžasný. Jenom nám tam chyběli Slováci v tu chvíli. A tak tohle je to, co jsme prožili. No a prozradím vám ještě maličkost. A ono to je docela drsný, jo, ale je to pravda, protože je opravdu čas zvednout zadek a začít něco dělat, protože bez toho to nejde. A já to vidím prostě na těch lidech, vidím to na výsledcích, že lidi, kteří opravdu zvedli zadek a začali něco dělat, tak ty výsledky mají a ty výsledky jsou fantastický. A musím říct, že po tom roce a kousku vlastně, co máme za sebou, tak já za sebe jako Jaroslav Pilný mám ohromnou radost, kam se posouvá Danuška Zárožňová, kam se posouvá Janička Krepsová, kam se posouvá Kubík Vlček a další lidi. Jiřinka Dvořáková, která se stihla taky připojit, Matuš Zbuško. To jsou všechno lidi, kteří postupně rostou v tom projektu
A já to krásně vidím, vidím to i u Pavla Kučery. A zdravím, Pavle, jsem rád, že vám funguje kamera, protože mě to nechce jít potvora. Tak normálně vidím ty, jak rostete a jak u některých lidí to bylo pozvolný, jak to šlo pomaloučku, že jste pomaloučku hledali sami sebe, hledali jste odvahu to někomu říct. A teď vidím prostě, jak u některých lidí to jede. Kuba Bavolka, toho jsem měl včera na vlastně živým hovoru, zpovídal jsem ho, protože s Kubou jsme měli mentoringovou půlhodinu. Mimochodem, každý z vás, z těch lidí, kdo, nebo každý z těch lidí, kdo se přihlásí do Mighty's Academy 2, tak dá se mnou 30-minutový mentoring. Znamená to jednu věc, že si budeme povídat o vašem životě, budu chtít poznat to vaše velké proč, vaše silné stránky a najít vlastně ten důvod, proč chcete zvednout zadek a něco dělat. A musím říct, že ty příběhy jsou fakt jako silný. A to je první mentoringová půlhodina, kdy hledáme to vaše proč. A hledáme také první odpovědi na to, jak to dělat dobře. A zadáváme první úkoly. A u Kuby to bylo perfektní, protože jako Pavolka, tak když jsme měli tu půlhoďku, tak dostal úkol. Řekli jsme si, jak to teďko dělat pomocí krátkých videí na sociálních sítích. A pokud Kuba to udrží a půjde denně tím plánem, který jsme si dali, tak po 30 dnech prostě, když se ohlídne, už uvidí ty první reální výsledky, protože už vlastně po nějakých 3 dnech od toho mentoringu, tak už tam byly prostě první 3 registrace a jenom pokračovat, jenom prostě jet dál. A vlastně teď si zároveň v rámci Mighty's Academy řekneme přesně, co mám dělat, aby ten oslovený člověk se stal tím tahounem, který to bude chtít dokázat. Jo, takže na to tyhle ty odpovědi dostanete a bude to ono. Jo, takže teď máte jedinečnou možnost dotáhnout to do neděle, protože dneska je pondělí, takže máme 6 dnů. 6 dnů na to, aby jsme vtahli další lidi do Mighty's Akademie a v neděli, protože v neděli už máme začátek nového měsíce, máme v neděli ty brďo, 1. září, tak v neděli 1. září odstartujeme. Jo, takže to je ten moment pro vás, týden na to skonsolidovat ty síly, dostat sem ty správný lidi. A příklad, když jste úplně nový, jste tady z rychlíku dneska čerstvě nanominovaný do vlastně na tenhle ten call, tak máte šanci to probrat se svým doporučitelem a máte šanci ještě dostat dovnitř třeba 2-3 svoje vlastní lidi. Jo, potřebuju to samý. Jedna registrace na začátku a jejich velké proč na tu e-mailovou adresu, kterou jsem na začátku zadával. A už tam nejste sami, už tam jste s někým dalším z vašeho týmu. Zkuste nad tím přemýšlet, protože to je to jedinečné, co můžete dát do toho biznesu teď v těch příštích 6 dnech. Samozřejmě ti z vás, kteří nás sledujete online v záznamu a máte šanci být zítra v Praze, tak zítra v Praze zažijete ode mě jedno velmi zajímavé téma, protože si ukážeme, jak pracovat s novým člověkem od toho počátku, od toho bodu, kdy se rozhodl pro tenhle ten biznis a jak ho postupnými kroky dovést do aktivity, dostat ho na kariéru a kde děláme zásadní chyby, nebo kde jsou ty základní chyby a jak to dělat správně a hlavně efektivně. Jo, takže na tohle téma se můžete těšit zítra v úterý 27. srpna v pražském Inspiru. A budu ho dělat já osobně, tohle téma, a od 17 hodin. A od 19 hodin nás čeká prezentace pro vaše hosty. Takže to se týká toho aktuálně zítřka. A ve středu bych rád vyzkoušel na Zoom callu prezentaci projektu, že uvidíme, do jaké míry to bude fungovat pro nové lidi, kteří nemají se Zoom callem zkušenost, protože přece jenom tam musíte něco malinko udělat, abyste se dostali dovnitř, tak uvidíme, jak to vyhodnotíme, jak to bude fungovat. No a v každém případě teďko v těch nejbližších dnech opravdu každý týden v úterý živě Praha, máme už rozdanou Bratislavu, máme rozdanou Plzeň na měsíc září, no a každou neděli se skupinou lidí, kteří jsou součástí Mighty's Akademie 2.
No a pokud mi ukážete, že opravdu to myslíte vážně, tak se může stát i to, co domlouváme třeba s Milátkou Armány v tuhle chvíli, kdy Milátka se mě zeptala na to, kolik toho mám udělat pro to, Jaroslave, nebo kolik toho máme udělat pro to, abyste jel do Itálie, tak jsme si dali pravidla, kolik lidí v Itálii zaregistrovat na tom jednom místě, aby Jaroslav sednul na vlak nebo do letadla a letěl do Itálie udělat první prezentaci. A to též můžete udělat i ve vašem městě, jo? Nemusí to být zrovna v Nové zemi, i když to si myslím, že bude hodně zajímavý, ale může to být ve vašem městě, protože takhle jsem cestoval Brno, takhle jsem cestoval Plzeň, takhle jsem cestoval Zámrsk, a takhle můžu cestovat Ostravu, Liberec, jakékoliv další město, kde se nacházíte, a můžu opravdu rozjet ten biznis pro vás se svými kolegy. A nebojte, nebude to jenom Jaroslav, ale bude tam Kuba Vlček a bude tam Danuška Zárožňová a další, ti lídři, kteří na tom projektu makají s námi. Na Slovensku samozřejmě Matuš Zbuško, Janička Krepsová, David Hopan, to jsou lidi, kteří dneska už jsou si schopní před vás stoupnout a už vám dát ty podstatné informace a dát do toho hlavně tu svoji energii. Takže na tohle se moc těším, protože už to není o jednotlivci, ale je to o skupině lidí, kteří něco chtějí, sledují svůj cíl a jdou si za ním. Tak, máte někdo z vás nějakou větu, něco, co byste chtěli v tuhle chvíli ještě sami za sebe sdělit? Kdo z vás půjde naživo? Vím, že to je těžký pro někoho, kdo tuhle platformu má poprvý, jako vystoupit s tím, že teďko ťuknu, objevím se tam na kameře a ještě něco řeknu. A nebo něco řeknu a ještě se objevím na kameře. Tak máte někdo chuť ještě z vás tuhle chvíli? Tak, máme ticho. Já jenom, Jardo, zbavím vás. No. Ta adresa je ready, to je jenom mykleece.akademie@gmail.com. Jo, je tam čísnice 2, aby to bylo správně. Tak to máš. OK. Super. Jiřínko, teď jsi se tam taky... Tak jestli vlastně byla založena Akademie 1 na Messenger skupina, jestli je založena nějaká na tu dvojku, nebo jestli se plánuje založit, nebo je to na... Mytrees Akademie 2 skupina je a já do ní postupně budu přidávat i lídry, který mají nanominovaný lidi do Akademie 2. Takže já myslím, že tebe automaticky bych tam měl dát, Jiřínko, taky, protože ty tam vlastně máš Danušku, že jo? Takže já tě tam přidám, ale jinak nechci tam mít všechny lidi, co byli z jedničky, ale chci tam mít toho, kdo doprovází někoho. Jo, tak jak jsme to měli v Akademii jedničce, kde se zároveň ty lidi navzájem podporujou, dáváme si tam informace, tak to samé už jsme založili pro dvojku, ale co se týče lídrů a co se týče vlastně těch účastníků jedničky, tak jsme dali do pravidel to, že ten, kdo má někoho nového, kdo bude v Akademii dvojce, tak toho vlastně pustíme dovnitř vlastně do té interní komunikace vlastně do dvojky. Jo, takže tebe tam, Jiřínko, dávám ještě dneska večer. Okay. Jo, protože už to máš splněný, máš tam Danušku. Fajn, perfektní. Dobře, takže v tuhle chvíli opravdu karty jsou rozdaný, máme to daný. Já se moc těším na zítra do Prahy, na setkání s celým tím týmem, vlastně, který se na zítřek do Prahy chystá. No a počítejte s tím, že v září zase rozjedeme každodenní webináře, protože to je to, s čím jsme měli ty nejlepší výsledky v podstatě v měsíci dubnu, tak pro ten proces duplikace to bylo naprosto fantastický, kdy vlastně denodenně jsme jeli od pondělka do čtvrtka a zároveň jsme jeli vzdělávací ještě odpoledne pro ty lidi, protože to je pro ty nováčky, kteří jsou čerství, žhaví a jsou vlastně v tu chvíli v takovém tom, jako já to chci dokázat, tak je to obrovská pomoc, protože ten člověk automaticky naskočí do vzdělávacího procesu a je to pro něj vynikající. Jo, takže září bude plný, bude hodně zajímavý. No a kdo z vás ještě máte někoho, koho chcete nominovat, tak opravdu máte posledních 6 dní na to, aby ten člověk vlastně udělal tu základní interakci, aby napsal svoje velké proč a zároveň, aby aktuálně prostě měl minimálně jednoho čerstvého člověka, který ho do toho systému propíše. Jo, takže takto. OK.
Dobrá, takže já se v tuhle chvíli, jestli nejsou otázky, rozloučím s vámi. Sedím ještě teďko na zahradě a lítá tady kolem mě spoustu hmyzu, protože svítím, abych teda jakože na to tady viděl. No a každopádně zítra mířím do Prahy a zítra nás čeká spousta pozitivní práce a spousta radosti při budování projektu, takže mějte se pěkně a zítra s vámi, kdo máte šanci být v Praze, tak naviděnou a s ostatními online ve středu večer. Ahoj. Zatím. Ahoj.